Zase jít mi to daleko. No. Jarene, co děláš? Já se vyčerpávám. Štiko, pustí ho. Normálně až ho. Au. Ježíš, tady my se tak veselíme. Volí lágru. Pane Bože. Zdravinku na nebi hlubokém. Vypni ten koťáček. Protože jsem se vyčerpala svým vysokým C. Jarušu. Au, já se nemohu bránit. Musím zachránit hlídky. Na komárník už jenom cár. Ty brďo.